Vítejte u dalšího videa. Nyní se ponoříme do středověkých spekulací a faktů o Kingdom Come Deliverance 2. Chtěl bych hru představit těm, kteří ji snad ještě neznají, nebo i těm, co už ji znají. Ukážeme si zajímavé detaily o mapách, příběhu, mechanikách i českém dabingu. Tak si uvařte medovinu a připravte se na epickou výpravu do středověku. Připomeňme si, jak to bylo s prvním dílem a kde nás první díl nechal. Kingdom Come Deliverance je příběhová RPG, která nás zavede do roku 1403. Český král Václav IV. Je tehdy v zajetí, zatímco jeho bratr Zikmund se snaží ovládnout České království. A právě tady začíná naše dobrodružství s Jindřichem, obyčejným synem kováře ze Skalice. Máš to uhlí? Plán dne je jasný. Porvat se s Kunešem, když nechce zaplatit tátovi hřebíky, koupit uhlí, zaflirtovat s Blankou v hospodě a vzít si od ní pivo, naházet hovna na sousedovic dům a pak utíkat před Běřici. Prostě zábava. Patří mu to parchantovi. Nemá pořád plácat sračky. A hlavně sehnat záštitu na meč, který Martin vyrábí. Tohle je Prostě normální den v českém středověku, že? Nápis? Vím já. Čeština to nebude, možná latina. Ovšem dokud se neobjeví Zikmundova armáda, vedená Markvartem von Aulitz a nezačne plenit Skalici. Ale předtím, než Martin dokončí pozemskou pouť, stihne Jindřichovi dát poslední radu. Vezmi meč, věci struhly a utíkej. Ale ještě dříve, než stihne Jindřich utéct, je svědkem toho, jak Kumáň zabíjí jeho rodiče, což potom následně ovlivní celý jeho život. A tak začíná honička o život. Jindřich utíká ze Skalice a doráží na Talmberg, varovat místní pány a sám sotva přežívá. Dejte mu někdo napít. A přineste horký víno a obvazy. No jak chceš. Mohlo ti to stát jen pár zubů. Po několika zvratech, včetně toho, že Jindřich přijde o Racův meč, a následného Jindřichova zotavení u mlynáře Peška, se náš hrdina připojuje k Rackově družině. Ano, pane. Ano, chci. Nebudeš toho litovat. Nejspíš budu. Na koně. A že to není žádná nuda. Od vyšetřování masakru v Neuhofu až po infiltraci a zničení banditů v Přibyslavicích a následné obnovení vesnice. Jindra si rozhodně na nudu stěžovat nemůže. Vrchol příběhu přichází při obléhání Talmberka, kde Jindřich zjistí šokující pravdu. Racek Kobila je jeho biologický otec.
Zkrátka zvrat za svratem. Na konci prvního dílu Jindřich vyráží s panem Ptáčkem na hrad Trosky, aby vyjednal podporu proti Zikmundovi. Na seriál z Kingdom Come 1 se můžete podívat na mém kanále. Příběh ale skončil napínavě a otázkou je, jak bude pokračovat. Příběh Kingdom Come Deliverance 2 přímo navazuje na události prvního dílu. Hra začíná jen 2 dny po konci původního titulu a opět nás zavede do Čech roku 1403. Přestože se dříve spekulovalo o zasazení do pozdější doby, druhý díl zůstává téměř věrný středověké atmosféře začátku 15. století. Navazování naděj z minulého dílu působí plynule a přirozeně. Vývojáři vyřešili i problém ztráty Jindřichova vybavení, které si nesl z prvního dílu. Musím říct, že velmi elegantním způsobem, který nepůsobí uměle ani nenuceně. Hlavním hrdinou zůstává Jindřich ze Skalice, jenž se znovu spojí s mladým šlechticem Janem Ptáčkem z Lipé. Hned na začátku dorazí do Českého ráje na hrad Trosky, kde se začne odvíjet děj druhého dílu. Důležitou hybnou silou Jindřichova příběhu je pomsta. V prvním díle se vydal za odplatou poté, co přišel o rodiče při vypálení rodné vesnice. Druhý díl tuto dějovou linku nejen rozvine, ale přidá také nové konflikty. Tentokrát by snad mohl najít Markvarta von Aulitz, který mu zabil rodiče, a doufejme, že získá zpět Martinův meč, který mu ukradl Ištván Tóth. Příběh nabídne návrat mnoha známých postav z prvního dílu. Mezi nimi zvlášť Markvart z Úlic, známý nepřítel z jedničky. Ištván Tóth, záhadný muž s vlastními plány. Náš oblíbený farář Bohuta, starý známý, se kterým Jindřich zažil zábavný quest v Úžicích. A hlavně se tady objeví i Jan Žižka, ovšem spíše v roli Lapky, než jak jej jinak obecně známý jako vůdce husitského povstání, které se však odehrálo až o 16 let později. Role Jana Ptáčka má být tentokrát ještě významnější a jeho postava se posune z vedlejší linie do popředí. Fanoušky pak potěší i více než 5 hodin z cutscén, které dodají příběhu filmový nádech. Vítaj na Ogárku. Začněme něčím, co potěší nás, české hráče. Kingdom Come Deliverance 2 bude obsahovat oficiální český dubbing už při vydání. Kingdom Come Deliverance 2 u nás vychází nejen s českými titulky, ale rovnou i s kompletním českým dubbingem. A je to přímo výprava za hranice běžných standardů. Dubbing sice nevzniká přímo ve Warhorse Studiu, které si nechalo na starost anglickou verzi, ale externí tým pracuje pod dohledem samotného Dana Vávry. Hlavního hrdinu Jindřicha ze Skalice opět dabuje Richard Wagner, který si získal fanoušky již v poloprofesionálním dabingu prvního dílu. A kdo bych jako měl bejt? Neměl bys na prodej nějakýho levného koně? Já nevím. Ale i když pojedu s váma, není záruka, že je najdem. Ptáčka jednou při lovu zajali kumáni a mně se ho podařilo s troškou štěstí osvobodit. Ty seš úplnej magor? Jak jsi sakra přišel na takovou hovadinu? Ne, ty dobře víš, co potřebuju. Dostat se na Semínovu svatbu. Společnost mu dělají další známé tváře a hlasy. Například Robert Hájek jako pan Ptáček, Karel Zíma coby drsný kozlík, Zuzana Hikyšová v roli kořenářky Boženy, která zní, jako by vypadla přímo z lesa. A překvapení, Dan Vávra sám propůjčuje hlas panu Hanušovi, kterému propůjčil i mnohem víc.
Zatím nebyla odhalena kompletní sestava dabérů, ale na internetu už kolují spekulace. Dan Vávra totiž sdílel na Facebooku fotografie z dabingového studia s několika českými hereckými hvězdami. Na snímcích se objevili Matouš Ruml, známý z comebacku, Kristýna Lajchtová z účastníků zájezdu, Petr Nárožný, Josef Dvořák, Jaroslav Dušek a dokonce Marek Vašut, který se proslavil jako hlas Tommyho Angela z Mafie. A v Kingdom Come 2 propůjčí hlas i tvář Otto Wisbergova, za kterým jedou oba kluci na trosky. Český dabing je velkolepý nejen co do obsazení, ale také svým rozsahem. Dabing hlavní postavy Tom McKay zabral 508 hodin nahrávání ve 127 relacích. Na dabingu celkem pracovalo 84 herců, kteří nahráli přes 250 000 replik a víc než 240 hodin záznamů. A pak je tu scénář z 2,2 milionu slov. Je pravděpodobně nejdelší, jaký kdy jakákoliv videohra měla. Pro představu, je to jako 100 scénářů běžného dvouhodinového filmu. Kingdom Come Deliverance 2 nejenže zní česky, ale díky práci dabérů i scénáristů dokazuje, že kvalitní lokalizace může být uměleckým dílem. Moc děkujeme. Křičel si, že jsi princezna Žofie. Pokračování nás zavede do 2 lokalit. Českého ráje s rozeklanými pískovcovými skalami a ikonickým hradem Trosky a dále okolí Kutné Hory, kde se v té době těžilo stříbro a z toho důvodu lze nalézt pod městem síť tunelů, přes které lze například vykrádat domy. Také se na mapě nalézá několik dalších tvrzí, včetně Malešova a Suchdola. Obě mapy budou přibližně stejně velké jako ta z prvního dílu, což znamená, že celkově bude svět dvojnásobný. Příběh začne asi 2 dny po událostech prvního dílu a místo venkovského prostředí tentokrát poznáme i život v městském prostředí Kutné Hory. Hráči se dočkají rozšíření arzenálu zbraní. Kromě mečů, palcátů, seker a luků přibudou kuše a píšťaly. Tyhle zbraně přinesou do boje ještě větší variabilitu a nabídnou i delší herní metody. V prvním díle si hráči stěžovali, že je soubojový systém moc složitý a tak Warhorse systém trošku zjednodušil. No já se zvykl na ten z jedničky a možná mi bude chybět. Co se mi ale velmi líbí, jsou oděvní presety. V KCD1 se na každou příležitost Jindřich musel buď převléct, nebo pořád chodil ve zbroji. Navíc oblečení nemělo zas až tak zásadní vliv na výsledky questů. V KCD2 je systém, kdy si můžete vytvořit 3 sestavy oblečení a lehce je přepínat. Zároveň je kladen daleko větší důraz na oblečení, které máte na sobě. Postavy reagují jinak s vámi jednají. K tomu postavy ve hře budou mnohem dynamičtější. Budou také reagovat na to, co hráč zrovna dělá. Pokud bude Jindřich provádět nekalosti, jako krádeže nebo dokonce vraždy, NPC ho přestanou respektovat, mohou odmítnout s ním mluvit a v extrémním případě ho může čekat pranýř nebo dokonce vypálení cejchu. Kingdom Come Deliverance 2 vychází ve 3 edicích, z níž každá přidává něco navíc. Od bonusového questu až po sošku, která vám na poličce připomene, že jste si koupili nejen hru, ale i kus historie. Takže co vlastně nabízejí? Day One edice. Základ pro každého rytíře. Day One edice je pro ty, kteří chtějí být u toho od začátku. Gold edice pro náročné rytíře a lovce. Pokud vám základní výbava nestačí, Gold edice je jasná volba. Obsahuje vše z Day One edice a navíc. Expansion Pass zajistí přístup ke 3 budoucím DLC. Zatím netušíme, co přesně přinesou, ale kdo by si nechal ujít štíty v barvách všech ročních období, dostupné už od počátku hry. A nakonec sběratelská edice pro opravdové fajnšmekry.
Jestli vám nestačí mít hru v digitální podobě, sběratelská edice je splněný sen. Kromě všech bonusů z Gold edice nabízí 30 cm vysokou sošku Jindřicha na koni Šedivka, kdo by nechtěl miniaturu hrdiny přímo na stole, látkovou mapu Kutné hory, ideální na plánování herních taktik nebo jako dekorace, sadu smaltovaných odznaků, protože každý rytíř potřebuje svůj erb, ikonický dopis Jana Ptáčka, perfektní replika in-game dopisu, kterou si můžete přečíst, i když vám chybí hra. A nakonec karty Nice Rebels, protože karetní hry se stávají ještě lepšími, když mají historický nádech. Pokud jste chtěli sběratelskou edici, máte smůlu. V tuto chvíli je vyprodána a ano, pravděpodobně se za ní budou brzy prát fanoušci i na internetových aukcích. Předobjednávky se rozjely už 20. srpna 2024 a kdo říkal, že fyzické kopie na PC jsou mrtvé? Warhorse Studios se rozhodli jinak, takže i PC hráči si mohou svoji sběratelskou hru vystavit na poličce. Takže kterou edici zvolíte? Pamatujte, že rytíř bez výbavy je jen obyčejný vesničan. A teď k praktické stránce. Co budete potřebovat, abyste si Kingdom Come Deliverance 2 vůbec rozběhli? Steam už zveřejnil hardwareové požadavky. Tak co si o hře myslíte vy? Je váš hardware na KCD2 připravený? A co byste chtěli vidět v mých videích z Kingdom Come Deliverance 2? Dejte vědět v komentářích a pokud jste ještě nehodili odběr, tak šup, protože další videa s výzvami a středověké blbiny na vás čekají příště. Díky za sledování a těším se na další výpravu do středověku.